ulicí bydlí holka, když prochází se lesem. Ani list neponese a střídá chlapy a pije alkohol. A ty si říkáš, proč je tak krásná, proč zrovna ona je tak krásná. Taky třeba tě vylečí, možná tě utěší ve tvý bolesti. Třeba ti udělá čaj a nechá tě ho vypít. Třeba tě nakonec nechá odejít. Rozhodně ti ale žádný štěstí nepřinese. Vykostí chlapa za 10 minut.